zemní plyn. Možná si to ani plně neuvědomujeme, ale je to právě toto energetické médium, které je znakem moderní civilizace. Plyn doprovázel první krůčky průmyslové revoluce a dnes tvoří nedílnou součást našich každodenních životů. Slouží k výrobě tepla, teplé vody, ale může být využit třeba i k výrobě elektrické energie. Není náhodou, že jedním z prvních výbušných spalovacích motorů byl tento motor Bishop na svíti plyn. I řada nejstarších automobilů využívala toto palivo dříve, než rafinérské produkty zvítězily nad všemi alternativami. Přesto především v obdobích světových válek se pokusy využít plyn stále vracely. I dnes hledáme náhradu za benzín a naftu, protože exhalace ze spalování těchto produktů stále více zatěžují životní prostředí. Navíc zásoby ropy jsou omezené a přírodní naleziště nejsou vždy bez problémů dostupná a to vede k neustálému nárůstu cen. Tato situace pomohla nástupu alternativních paliv. Období přestaveb původně benzínových automobilů na zemní plyn už pomalu končí, zejména z důvodu sníženého uživatelského komfortu. Dnes nabízí originální plynová vozidla nejrůznějších typů řada renomovaných výrobců. Zemní plyn se ukázal skutečně dobrou perspektivou. Má předpoklady stát se jedním z nejrozšířenějších alternativních paliv. Výhodně se uplatňuje v osobních automobilech, autobusech a užitkových nebo speciálních vozidlech. Akciová společnost RWE Transgas je součástí celosvětové sítě plynárenských společností a stělesňuje 100% záruku pravidelných a spolehlivých dodávek zemního plynu do České republiky. Řada odborných průzkumů navíc prokázala, že s rozvojem nových technologií těžby zemního plynu z dosud nevyužitelných nalezišť lze konstatovat, že zásoby tohoto ekologicky čistého zdroje energie jsou takřka nevyčerpatelné. Stále více firem využívá ke spokojenosti své i svých zákazníků vozidla na zemní plyn. I síť plnicích stanic se neustále rozrůstá a tak se stlačený zemní plyn CNG stává dostupným po celé republice. Budoucnost dopravy to je zemní plyn. Budoucnost, která začíná právě dnes.